Milí přátelé, jak žít křesťanský život, křesťanskou víru, bez toho, že v neděli můžeme jít na mši svatou? To jsou možná hlavní otázky, a nejenom teoretické, ale i praktické, které zažíváme tuto postní dobu. A tak vás vítám u třetího dílu našeho neúplně dobrovolného cyklu, jak to udělat, aby se z neděle bez mše svaté nestala druhá sobota. A už máme nějaké zkušenosti, možná nazbírané, už to zase můžeme udělat trošku hlouběji, možná než minulý týden. A myslím si, že dneska už se musíme také začít trošku připravovat na to, že podobným způsobem budeme slavit Velikonoce, největší křesťanské svátky. A nebudeme moc slavit společně, budeme to muset zvládnout každý na tom místě, kde právě žijeme. V liturgii používáme jako velikou pomoc symboly. My o mnohých věcech dokážeme mnoho věcí říct, slovy, vyprávět. I během liturgie se mnoho věcí říká. To vidíme i na tom, že za chvilku vezmeme písma a budeme si z něj číst ty kapitoly z písma, které jsou pro tuto neděli. Ale o mnoho věcech se také těžko mluví. A tak používáme symboly. To jsou věci, které jsou vlastně docela obyčejné, ale my jim také dokážeme nějak hluboce rozumět, dokáží vyjádřit něco hlubokého, co cítíme, a dokáží nás více vtáhnout do té modlitby nebo nějak hlouběji vyjádřit náš vztah k našemu Bohu nebo mezi sebou navzájem. A když bychom se nad tím hlouběji zamysleli, tak liturgie je takových věcí opravdu plná. A my to budeme používat i při těchto našich domácích modlitbách, bohoslužbách. A tak už si dneska připravíme první věc směrem ke slavení Velikonoc. Ale pojďme se podívat nejdřív na text, Evangelia, který dostáváme před oči tuto neděli. Je to veliké vyprávění, zase janovské, z 11. kapitoly Evangelia podle Jana, kde Ježíš křísí Lazara. Příběh velmi dlouhý, který si když tak můžete přečíst, ale já vlastně vždycky, když ho slyším, tak si vzpomenu na jeden rozhovor s jedním mladým mužem, který se trošku zlobil na tento úryvek, protože před časem ztratil jednoho velmi pro něj důležitého člena rodiny. A zlobil se, proč tedy také Ježíš k němu nepřišel a toho jeho blízkého, tedy nevytahl ze smrti. A měl k tomu mnoho dalších otázek, jak to vlastně s Lazarem bylo, proč to Ježíš vůbec udělal, proč vzkřísil jednoho člověka a jakým způsobem se to týká potom nás, když my zažíváme to, že mnozí naši blízcí rozhodně Ježíšem vysvobozováni ze smrti nejsou. Podobné otázky si pokládal také Karel Čapek ve svých apokryfech, kde přemýšlel o tom, jaké to vlastně potom muselo být pro Lazara, když musel znovu zemřít a jaký to byl vlastně život. A myslím si, že v tomto přemítání nám pomůže hodně jeden obrázek z římských katakomb ze 4. století. A najdeme na něm, nebo vidíme na něm scénu právě z Evangelia, kdy Ježíš zve Lazara, volá Lazara z hrobu ven, a na tom obrázku, nebo celý ten obrázek je přerušen uprostřed takovou velikou dírou. Ta díra, ta velká prohlubeň, to bylo místo, kam ti první křesťané uložili tělo svého blízkého, který jim zemřel, zakryli to kamenem a celý ten jeho hrob ve stěně přemalovali tímto zvláštním výjevem z písma. A když si vezmeme, že oni to dělali nějakých 200-250 let po napsání toho textu, tak to nás to může krásně naučit číst právě tenhle úryvek. Co tím tedy oni vlastně, jak oni tomu rozuměli. Určitě si nemysleli, že když to tam nakreslí,
tak že se ten mrtvý probudí jako Lazar a že jim takhle Ježíš toho jejich milého vrátí. To rozhodně ne. Ale oni už se na to dívají právě očima Velikonoc. Tím, co slavili stejně jako my, se na to chystáme oslavit. Ten příběh se totiž týká každého z nás. A tím, že Ježíš zemřel na kříži, tak vlastně sestupuje do hrobu, do smrti, aby mohl potom na každého z nás zavolat tím velkým pojď ven Lazare. Ne do tohoto světa, do tohoto života, jak bychom si to možná často přáli a představovali, protože zkrátka máme strach z toho, co je za smrtí, ale právě do života v naplnění. Takže ten příběh, který nás teď potkává na cestě k Velikonocům, už nás učí, co vlastně o Velikonocích slavíme. Slavíme to, že tak jako Marta s Marií, když jsme v nějakém smutku, protože nám někdo zemřel, tak Ježíš opravdu přichází a dokáže do té smrti sestoupit. Na kříži, když uvidíme Ježíše na Velký pátek, tak to je přesně ten jeho příchod k Lazarovu hrobu, k hrobu našich blízkých. A při Bílé sobotě a při nedělním ránu, potom když přemáhá smrt a vstává z mrtvých, tak to značí, že Ježíš na každého z nich, na každého z nás volá, pojď ven Lazare. A to je právě to jeho zmrtvých stání. Tato neděle nás tedy už učí, co to znamenají Velikonoce. Velikonoce znamená, že Ježíš se opravdu stává naším životem. Stává se tím, kdo dokáže k nám sestoupit a z naší smrti nás probudit k životu věčnému. A to nám tedy dává naději vzhledem k našim zemřelým. Můžeme znovu si nějak obnovit a znovu prosit o dar víry ve zmrtvých stání. Jakoby ten velký příběh o Lazarovi, to, kdy my se musíme s někým loučit a třeba i ten poslední rok jsme někoho ztratili, tak nás to evangelium učí, jako bychom malovali také na ten náš příběh ztráty někoho blízkého, tak jako ti prvotní křesťané, jako kdybychom malovali tento příběh a prosili Ježíši, prosím, přijď, ať ucítíme, že ty jsi ten, který sestupuješ do smrti, aby si svým silným hlasem zavolal Lazare, pojď ven. A můžeme tedy prosit o to, aby toto se naplnilo na našich zemřelých. Ale tak, jak to na tom obrázku vidíme, tou černou dírou, nemusí být jenom smrt našich bližních. Ale my můžeme tuhle scénu prosit, aby se nějak propila do našeho života už teď. Tou černou dírou může být naše hádky nebo komplikované vztahy, kde jsme nějak svázáni jako ten Lazar a už nemůžeme dál. Je to možná nemoc, která nás sužuje. Je to možná něco, co nám komplikuje život, co nás nějak paralyzuje. A znovu na kříži a v tomto příběhu vidíme Ježíše, jak k nám přichází, aby nás z toho vysvobodil. Aby už nás teď učil žít v plnosti. Aby už teď nás převáděl do toho života věčného. A tak je to moment, kdy můžeme opravdu tuhle neděli svěřovat Bohu všechny ty naše díry, ty hroby, do kterých jsme zalezli ve strachu, nebo protože nás tam někdo zahnal, nebo protože náš vztek třeba nás tam zavedl a my vlastně z toho moc nevíme dál. Přiklopili jsme na sebe, nebo někdo druhý nás přiklopil tím kamenem rozdělení a my si s tím nevíme rady. A tahle neděle nás učí, že Ježíš přichází jako ten, kdo nám opravdu dokáže dát sílu a postavit nás zase zpátky na nohy, zvednout nás tam, kde my už vlastně toho nejsme schopni. Tenhle obrázek, jedna, která z Evangelia, nebo to, co vidíme na tom obrázku z katakomb a to, co potom se mnohokrát objevuje v křesťanském umění, se právě krásně zobrazuje v jednom symbolu, který používáme při liturgii, a to je symbol ohně nebo symbol svíce. Když začíná velikonoční vigílie, tak začíná světlem. A to je přesně příchod Ježíše k tomu hrobu. A ty plameny, to světlo dokáže proniknout až za ten lazarovský kámen a potom my si od toho napalujeme paškál, napalujeme svíčky a když jdeme, tak prosíme právě o tento příchod. Když se díváme na světlo svíce při
velikonoční vigílii, tak prosíme, aby Bůh tím svým hlasem Lazare pojď ven, tím svým světlem svého zmrtvých stání prozářil ty naše temnoty smutku směrem ke smrti našich blízkých i takový ten, ta temnota, která se týká těch našich hrobů každodenních, těch našich komplikovaných vztahů. A to světlo my také používáme už potom vlastně docela profáně. Dneska je to krásně vidět i na našich hřbitovech. Tam si nemalujeme tu scénu Ježíšova zmrtvých stání nebo to, že by Ježíš volal Lazara z hrobu, ale právě dost často a mnohdy i naši přátelé, kteří třeba do kostela často nechodí, tam dáváme svíčku. A zdá se mi, že ta svíce v sobě, zvlášť třeba svíce na hrobu je, nebo svíce na místě, kde se stalo něco špatného, tak tohle může symbolizovat. Vlastně ten příběh to tam nějak stělesňuje, že prosíme, aby to světlo tedy, aby ten hlas Ježíšův, ta jeho přítomnost přišla i do té naší situace, do toho našeho mariovského smutku a opravdu nás jako ty Lazary zase postavila zpátky. Při velikonoční vigílii, kterou tady budeme slavit v našich domovech, svíčku budeme určitě potřebovat. Budeme ji potřebovat k tomu, abychom vyznali víru v to, že se to tedy opravdu děje, že Ježíš přichází na kříži až do morku těch našich smutných kostí, které jsou zbaveny života. A myslím si, že právě teď, i tuhle neděli, nebo v tom dalším týdnu, je krásná příležitost si tu svíčku připravit. Může to být určitě křestní svíce, kterou možná někde najdeme. Ale může to být také svíčka, takový ten malý paškál, který možná jsme zvyklí si někde koupit a přinést si ji na tu velikonoční vigílii, nebo si ji prostě bereme v kostele, protože jsou tam připravené. Teď tohle to nemusí být, nebo nemůže být a nemusí. A tak si právě tenhle veliký symbol Ježíše z mrtvých stalého už teď můžeme připravit. Vzít nějakou svíčku, pokreslit si ji něčím, ozdobit. Má to být svíce, která mi dává naději. My to také známe třeba trošku u hromniček. Takhle je tam používáme, je to pořád ta samá symbolika. Tu svíčku nebo v těch našich rodinách už si ji můžeme dát třeba na stůl, kde jíme a zatím ji samozřejmě nezapalujeme. Ta nezapálená svíce těch dalších 14 dní, když se na ní budeme dívat, ta nás může právě učit tomu tajemství Bílé soboty. Tomu, že se zatím neděje nic, že dost často máme pocit, že to světlo, že na něj musíme nějak čekat. Je to ta Maria s Martou, které čekají, proč Ježíš nepřišel hned, proč je tam ta prodleva, proč já někdy musím zažívat opravdu takové ty temné věci toho jakoby Ježíšovy nepřítomnosti. To moc nevíme. Ta nezapálená svíčka nám na tom neodpoví, ale nějak nás do toho vtahne, pomůže nám to vyjádřit. Tak prosím, připravme si během tohoto týdne svíci, postavme ji nebo dejme ji na stůl, nejlépe na stůl, kde třeba jíme, ať ji máme pořád před očima, na stůl, kolem kterého potom bychom také slavili Zelený čtvrtek, Velký pátek a potom tedy hlavně vidíli. A tak, jak jsme teď hodně v naší domácnosti, často se na ní dívejme, na ten její nezapálený, nehořící knot. A můžeme do toho právě, můžeme v tom vidět ten náš smutek a ty zemřelé, které jsme třeba ztratili a ty naše zamotané vztahy, takové ty, jako to bylo na tom obrázku, ty černé díry našeho života. Tak, děkuju. Chci vás ještě ubezpečit, že se za vás moc modlím. A hlavně tedy při mši svaté na vás opravdu vzpomínám. Chci vás také poprosit o vaši modlitbu, ať jsme opravdu v tomto vzájemní a ať i tu dnešní neděli, neděli, kdy se nám Ježíš představuje jako život, prožijeme opravdu v našem každodenním životě. Tam, kde právě jsme, Ježíš dojde. Maria s Martou, ty sestry Lazarovi, jsou také tam, kde jim to život zrovna dal a Ježíš přichází k ním. Tak ať Ježíš přijde i do těch našich obýváků a jídelen, ať opravdu tam, kde slavíme neděli, Ježíš přijde s mocí svého slova a dá nám radost svého zmrtvýchvstání.